už to mám. Jde to přiblížit? Jo, jde, to si potom přiblížím. Dej mi řekni, je tu policajti, dívej na to, je. To normálně krade. No tak se vůbec, no. No tak docela sympatický plod, ne? Na zahradku ještě se zejde. Já doma snoh normálně. No tak odvážným štěstí přeje, no. No nic, no, to je to. Vezme krumpáč a jde dál, ne? Nejde. No asi jo. Dívej, he? Nejde, he? A jo, vyrveju. Dělá kozy, ne? No asi ne, no asi si kozy nedělá, no. Počkej, nejde. Vezme vercajk. Jo, bundu a jde do říky. Komu to patří ten plot? Komu to patří ten plot? To nikomu nepatří ten plot? Říkám, koho to je ten plot? Od města. No, tak jako... No a on si ještě tak veřejně tady jak krumpač veme. A když tu ráz, tak ty rádi. No říkám, já už jsem Moniku viděla ráno, jak jsem šla do města. A ty na druhou stránku, víš, jak aspoň budeme to mít kratší kuřece, no. Ale už raz policajti pozbírali, že? Tenkrát, na jaře. S kočárkem přijeli a začali to tam montovat, od Plicního, ne? Tam už není ani okolní. Ježiš. Tak policajti zebrali, kurva, no.